Atmosféra českých vánočních trhů Čechy evidentně neuspokojuje. Do německého pohraničí míří každoročně v době adventu desítky tisíc českých obyvatel. Jako dopravní prostředek volí čeští návštěvníci kromě automobilů čím dál častěji i vlak. Při použití výhodných skupinových jízdenek totiž za cestu zaplatí jen několik desítek korun. Nejoblíbenější vánoční destinací jsou tradičně Drážďany. Adventní trhy víme, že v Drážďanech mají velkou tradici a ten zájem je rok od roku stále větší, takže v sobotu jezdí speciální vlaky z Liberce v 8:30 ráno a zpátky z Drážďan v 5:30 odpoledne. Jsou hodně využité a dá se říct, že na německém území už mají cestující problém se do těch vlaků dostat. V Drážďanech na návštěvníky čeká neuvěřitelných 11 vánočních trhů. Tím nejvyhledávanějším a největším je tzv. Strýclmarkt. Ten se na Starém náměstí koná již po 578. Natrefit na drážďanských vánočních trzích na Němce dá celkem zabrat. V čase předvánočním se Drážďany mění v české město. Podívat se na největší vánoční pyramidu na světě nebo ochutnat proslulou drážďanskou štolu přijíždějí lidé z celé republiky. Od Liberce. Z Prahy. Z Jablonce. Z Pardubic. Viele können Deutsch und der Rest kann gut Englisch. Sie sprechen so gut Deutsch, mit Englisch kommen Sie bei mir nicht sehr weit. Strýclmarkt má pro své návštěvníky připraveno loutkové divadlo, hudební vystoupení, řemeslné dílny, ale hlavně desítky prodejních stánků se svařeným vínem, bratwursty a mnohým dalším. Wir verkaufen Pulsnitzer Lebkuchen, was hier alle sehen, und Pflaumentoffel. Wir verkaufen erzgebirgische Volkskunst. Normalen Original Dresden Christstollen, Mandelstollen haben wir, Mohnstollen und Mohnstriezel. Kosmetik und Bienenwachskerzen. Trhy pěkný, osvícený. Máme dobrou náladu, hezké věcičky, dobré jídlo. Vždycky nějaký ten šláftrůňk. Připadala jsem si jako před dávnými lety, před 30 lety. Někdo zavelel, je tam fronta na banány. Na mě asi moc lidí. To tady v Budyšíně panuje spíše rodinná atmosféra. Češtinu tu však tolik neuslyšíte. Přestože mají budyšínské vánoční trhy rozhodně co nabídnout, mezi Čechy tolik vyhledávané nejsou. Viele vielleicht nicht, aber einige. Und ich hatte auch schon Kunden als tschechische Leute als Kunden bei mir und da habe ich mich auch gefreut. Die Tschechen sprechen viele Deutsch, aber ich versuche auch meine Tschechischkenntnisse gleich anzuwenden und sie verstehen mich ganz gut, das klappt. Učím se český jazyk, ale český jazyk je těžký jazyk. Budyšínský vánoční trh založil v roce 1384 český král Václav IV. Po něm trh dostal název Václavský. Der Bautzener Weihnachtsmarkt ist halt ein sehr alter Weihnachtsmarkt, vielleicht sogar der älteste Weihnachtsmarkt Deutschland. Der Weihnachtsmarkt erstreckt sich in Bautzen vom Hauptmarkt aus bis hin über die Reichenstraße und auch vorn zum Kornmarkt. Also er hat eigentlich die Form eines Knochens sozusagen. Zwei große Märkte und verbunden durch die Reichenstraße. Já jsem třeba včera byla v Liberci a tam se mi to vůbec nelíbilo, tam prostě to bylo takové, nemělo to takovou jednotnou tvář. Jo. Neříkám, že tohle je nějaké úplně úžasné, protože třeba ty Drážďany zase mají nám nasadili vysokou laťku. Nás to v Drážďanech nebavilo tak, no, tam bylo moc lidí, tak jsme jeli do Budyšína. Třeba v Praze jsem byla, že jo, se podívat, ale nebo i v Drážďanech, ale tady mi to připadá být takový klidnější, jako lepší. K večeru Češi zamířili nazpět do svých domovů. Mnohým z nich na mysl vytane otázka, proč kouzelnou atmosféru německých vánočních trhů neumíme vyčarovat i u nás v Česku. Z Německa Barbora Miklasová a Adam Vogel, Dětská televize, Liberec.